Ja, jetzt ist es wirklich mal. Tak to máte prd 2 minuty, jo? No, to je... Tam to filmuj. To už je 4 minuty, se nahrává. Ale to je to, co tam je.
To není jej, to je 6 minut teprve, ano. Au. To je 7 minut, teď už nahrávám. Yeah.